Ahoj, ahoj, ahoj. Jsme tady, je středa, čas na nějaký ten příběh z kostek. Opět házíme fantazy, jdeme na to. Trpaslík Jonatán se vydal se svými druhy zabít jednoho velkého zlého draka. Hrával na flétnu, aby jim cesta lépe ubíhala, osvěžili se u studánky, když byli vyčerpaní, a v jedné chatce dokonce zjistili, že si můžou i zdřímnout. Byli občerstveni lahodnými pokrmy, takzvaně buchtami a obyčejnou vodou. Pro tady tyto hrdiny, kteří byli opravdu udatní, to bylo jídlo snů. Po obrovské koupeli, kterou si hodili na zahrádce pěkně v bazénu, se vydali zabít tohoto draka, a při jeho skolení tak je čeká královský trůn jakožto odměna. Ovšem, jak se chcou tito tři udatní válečníci o toto křeslo podělit, to je taky jedna ze záhad. Ovšem, kluci jsou to zdatní a určitě něco vymyslí. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalších kostek s příběhem. Mějte se!